Pane Jarolíme, mladá Boleslav dnes sice vyšla budově na prázdno, nemůžu se zbavit dojmu, že po skvělém výkonu tak budete hráče spíš chválit nebo kárat? <laughs> no, my na to, v jaký jsme situaci, tak potřebujeme potřebujem každý bod, takže v e, se nám střelit nepodařilo, takže a vzhledem k tomu, že jsme jim kasovali, tak jako člověk pak nemůže pomyšlet, na lepší výsledek. No, mrzí mě to samozřejmě, ten výkon špatný nebyl, ale bez efektu. Na papíře to vypadalo, že nastoupí to se čtyřmi obránci, ale ve finále to poté vypadalo v defenzivě spíše na pět obránců, vlastně i s těmi krajemi. Je to reakce na to rozestavení Sparty? No, tak ono, pět nebo tři, to můžeme pomenovat, jak chceme, samozřejmě je to v opojetí hry. My jsme chtěli být aktivní, když jsme hráli v podstatě by na tři stopery a, a dva halbeky, ale chtěli jsme soupeře napadat, vytvořit na něj tlak, tak, aby neměl klid na rozehrávku. E, to se celkem, celkem, celkem dařilo, no, jenom mě mrzí, že, jsme, že si nevezeme lepší výsledek. Vy jste dnes do branky postavili Jakuba Diviše, jak hodnotíte jeho výkon, protože tam měl několik výborných zákroků proti téměř 100% šancím. Měl, no tak rozhodli jsme se, přeci jenom je, je vyšší než, než Honza Šeda, takže a věděli jsme, že tam můžeme řešit nějaký situace v 16 po centrech a, a i při standardkách a, a tak jsme se rozhodli pro něj a no, určitě nás nesklamal.